asi myslím, že teď je to krásně vidět, takže i naši jakoby diváci, co budou sledovat tenhle ten záznam, tak se můžou přesvědčit o tom, jaký jsi vlastně člověk uvnitř, jaký máš hodnoty, vlastně které věci tě trápí. My jsme tady hodně hovořili o ekologii, jestli se bavil s Milanem Rokytkou, že o té přímé demokracii, o tom, aby lidé skutečně měli tu správu věcí ve svých rukou, aby skutečně cítili ten svůj život, aby si ten život užili, to je všechno pro tebe důležitý, aby ten život byl pro ně, pro ty obyčejné lidi, nejenom pro některé. Že? Takže vlastně bychom rádi tohle představili jako že lidem, aby jsme ti ukázali jinak v jiném světle, jo? Protože na Facebooku zavládá a hlavně jako mezi alternativisty, levicí a prostě takovými lidmi aktivisty, jo, různými přímými demokraty a dalšími, tam zavládla prostě panika. A teď všichni nevěděli, za co tě mají považovat, tak pro jistotu tě považovali za to horší. Jo. Takže teď vidíme, samozřejmě, že je to trošku jinak všechno. Je to více v klidu. Slyšel jsem o sobě i na nově, jak strašně nenávidím lidi kolem sebe, tak nevím, jestli vám tak přijde, pánové, ale... Fakt. Občas mě baví se o mě něco přečíst, protože se dozvím něco, co jsem o sobě netušil. Ale samozřejmě ptali se mě i lidi, jestli mi snad nějakým způsobem ujeli nervy. Já si myslím, že i z těch záznamů jasně vidět, že jsem se snažil chovat naprosto v klidu. Přemýšlel jsem dost dobře o tom, co dělám, aby se pokud možno nikomu nic nestalo. A chtěl jsem tam zejména poukázat na to, jak to opravdu prostě funguje v České republice, že už ty lidi jsou opravdu zoufalí, že už mnoho lidí neví, kudy kam. To zdali dostanu prostor k mluvení klidu nebo ne, to o tom jsem ani nepřemýšlel, spíš jsem si myslel, že mě ani nenechají promluvit k lidem. To, jo, že jsem mohl tam na tom místě, což mě docela překvapilo, samotného to bylo pro mě asi ten největší šok, že jsem si o tamto těm tak odcházel. Jo. Protože opravdu jsem si říkal, jako, co se to tady děje, já tady střílím prostě, i když plastovými kuličkami, tak tady střílím na prezidenta, a jsem měl pocit, že to tam fakt jako nikoho nezajímá, že to je každému jedno. A tak jsem tam tak stál, říkám, tak já si teda půjdu domů, když to tady fakt nikoho nezajímá, protože to je to, co bych tady konec konců dělal, jako svůj protest už jsem tak nějak dělal. A...